Amigo lidi! Dneska jsem tady zase s Kajulí, protože konečně opět zase přivítala k nám jako do Plzně, se zajela podívat. Přesně. A protože venku jako fakt mrzne, tak jsme se rozhodli, že dneska zkusíme něco v teple v ateliéru a budeme fotit portréty. Tak a uděláme si nějaké základní věci, úplně jednoduché svícení a vy budete u toho. Jdeme na to. Než začneme, tak nezapomeňte pod videem kliknout na tlačítko odebírat, aby vám neunikla žádná další videa. A když jsem říkal jednoduché svícení, tak jsem opravdu myslel jednoduché svícení, takže používám jenom jedno jediné světlo, záblesk, na něm je Octabox, průměr 120 cm a ten Octabox má ještě voštinu, aby jsme to světlo trošičku víc směrovali a to je vlastně všechno. Nic jiného, nic složitějšího, jednoduchý. Dá se říct, že tohle je vlastně svícení Rembrandt. Světlo stojí 45 stupňů z boku, zhruba 45 stupňů ze zhora, ale pokud byste tady hledali ten trojúhelník rembrandtovský, tak ho tady neuvidíte. To světlo je totiž tak měkký, že ty stíny tolik nekreslí. Každopádně je to super v tom, že modelka se vám může hejbat a pokud se vám hejbne půl metru do strany na jednu nebo na druhou stranu, a tak se vám to světlo příliš nezmění. Tady už vidíte výsledek, světlo je krásně měkounký, lehce vám prokreslí stíny, ani ten stín pod bradou není takovej rušivej. Je to prostě univerzální světlo, s kterým tu fotku nemůžete nikdy pokazit. Protože jsme si chtěli trošku zablbnout, tak jsme vzali další oblečení, měli jsme jich několik, vzali jsme oblečení někdy z 50. let, 40. 50. baret, trošku jsme se vyřádili, Kajule jako obvykle řádila hodně, to znamená toho materiálu bylo spoustu a ty fotky jsou z toho skvělý. Tady vidíte další fotografii. Vidíte, že díky té voštině vlastně na to pozadí toho světla nedopadá tolik a vlastně máte takovou přirozenou vinětu, která odpíchne ten portrét od toho pozadí a v těch očích je krásně vidět catchlight. Což není pro mě obvyklý způsob svícení, protože já obvykle svítím zhora, kde ten catchlight není, ale tady zrovna u tohoto svícení vám to krásně ten catchlight udělá. Dále jsme si zkusili tyhle žlutý šaty. A ještě bych měl samozřejmě říct, že to fotím Canonem EOS R5 Mark II a objektiv, který mám nasazený, je 85 na cloně 1.2, tu clonu jsem měl nastavenou. A protože samozřejmě ty záblesky mají většinou větší výkon než na clonu 1.2, tak tam mám šedý filtr, mám tam 8. Já teda používám proměnlivý filtr, ale je nastavený na to nejméně, to znamená na 8. A mně se potom vlastně líbí i ty barvy, které z toho filtru jsou, protože všechny šedý filtry, které jsem kdy vyzkoušel, vždycky tu fotku nějakým způsobem dobarvujou. Já teda většinou dělám černobílé fotky, takže mě to vůbec nevadí. A tady zrovna tenhle ten filtr, který mám, tak to barevné podání je takový, že ho tam vlastně nechávám, že se mi jako líbí. Další výsledná fotografie, tentokrát ve žlutém a zase vidíte krásně měkký stíny. Tohle světlo je vlastně univerzální, je to super, začátečníci s tím vlastně nemůžou nic zkazit, ale pozor, má to samozřejmě i jednu nevýhodu. Pokud budete tohle světlo používat jako začátečníci, tak vás to nenaučí vidět světlo, protože ty stíny tam v podstatě nejsou, nebo jsou velmi nevýrazný. A vy se nenaučíte vidět světlo a vidět ty stíny. Takže opatrně s tím a je lepší začínat s tvrdým světlem, kde si musíte dávat pozor, kde to světlo je a kde je modelka. A tím se vlastně naučíte to světlo vidět a pak můžete klidně svítit i s těma měkkýma, protože už i na tom měkkým světle to uvidíte mnohem líp, než když byste netrénovali s tím tvrdým. Pak jsme úplně změnili scénu. Vidíte, že to svícení je pořád stejný, pořád máme světlo,
Zprava z 45 stupňů, ze zhora i z boku, ale tentokrát fotíme v sedě, to znamená, že to světlo je níž a i já fotím níž, protože chci, aby ta fotka byla jako přímá. A teď jsme si zkusili vlastně takový skoro fashion fotky. Tohle bude černobílý, protože prostě já mám rád tyhle ty styly v černobílé fotce. A je to ukázka toho, kdybyste viděli, že tohleto jednoduché svícení se dá pořídit nebo použít i na fotky, které potom jako vypadají super skvěle profi. Tady máme výslednou fotografii v černobílé barvě. Tohle je focený na stojato, to znamená, že jsem schválně chtěl, aby tam bylo spoustu prostoru kolem té modelky. A vidíte, že ta podání černý a bílý a ty stíny a to světlo je prostě super. A ještě si ukážeme jedno svícení. Teď jsem kávuli posadil na židli a rozhodli jsme se, že uděláme takový hodně jako fashion fotky. Vyměnil jsem objektiv, teď tam mám 2470 na tom širším konci, clona 2.8 a to světlo je zase takhle zprava, je maličko vejš, protože už nesedí na zemi a teď zkoušíme takový ty fotky na široký záběr, kdy vlastně ona tu přední nohu bude mít hodně velkou a proto tady to vypadá na tom videu, že je tam taková jako zkroucená, ale ono ve výsledku na té fotce to potom jako vypadá skvěle. Tady máme fotku, jak jsem říkal, je to na široko, to znamená, ta noha vepředu vypadá veliká, ale to byl ten záměr. A takhle ta fotka měla vypadat. Tady ještě jedna fotka v trošku jiný póze, víte, jak ona se předkláněla na tom videu, to bylo vidět, tak tady to vypadá dobře, i když na videu to vypadalo, že je tam nepřirozeně zkroucená. A tady vidíte, že jedno úplně jednoduché světlo vám dokáže udělat fakt super fotky. Nepotřebujete žádný 3, 4, 5, 6, 7 světel, stačí vám jedno a můžete s tím dělat kouzla. Nakonec jsme se rozhodli, že ještě zkusíme portrétky, takže si Kajule vzala černý rolák a s tím rolákem samozřejmě může dělat takové ty věci, jako že může vytahovat ten límec a dávat si ho různě přes obličej a tak a opět zase to samé svícení. Teď tam krásně vynikne ta černá barva toho roláku proti tomu pozadí a zase perfektní. V černobílé verzi ta fotka vypadá takhle. Tady je právě využitý ten kontrast toho černého roláku proti tomu světlému pozadí a proti jejímu světlému obličeji a v tom měkkém světle to vypadá perfektně. Tak to byl krátký tip, jak využít jedno úplně jednoduché svícení v různých situacích. Jaký fotky z toho asi můžete dostat. Takže i tak jednoduché světlo může vypadat hodně profi. Bohužel na závěr tohoto videa dneska nebudou vtipný sestřihy s Kajulí, tak jako obvykle, protože během natáčení se nám odporoučil mikrofon. Takže já se s váma tímto loučím a pokud jste vydrželi dívat se až sem, tak vám děkuju. Nezapomeňte dole pod videem kliknout na tlačítko odebírat, aby vám neunikla žádná další videa a my vám s Kajulí aspoň takhle zamáváme. Mějte se.